Nie też. Tak a tak, opaď. Rozsvíte tady. A Natálka, já se můžu jít podívat do svého pokojíčku. Tady, tam se jdi podívat. Nečeká tam něco na tebe? Jo. Čeká tam někdo na tebe? Kdo to je? To je nový maskot Legolandu, tady tenhle ten dráček. Ten čekal na Natálku. A je tam pak ještě. Hledáme. Hledáme, aby jsme se dostali do trezoru Ninjago. Kolik hrdinu Ninjago svádí boj v dětském pokoji? Tak hledejte, kolik jich tam svádí? Dva. Boj. Jenom dva? Jeden, druhý. Jeden, druhý. Žádný jiný tu není. Takže trezor můžeme napsat dva. Dvojka. Tak jdeme. Další otázka. Tiše, potichu jako ninja vstupujte do ložnice rodičů. Kolik předmětů Ninjago rozpoznáte na obrázku nad posteli? Nad postojí, ne? Tady to jsou ty věci, těch šest. Že jo? Jo. Šest, takže dva šest. Jdeme dál. Zůru do koupelny. Kolik mečů Ninjago tam najdete? Tak do koupelny, meče. Hledejte meče. Kolik mečů? Já myslím, tady tyhle to budou asi. Čtyři. A tady na druhé straně? Pět, šest, sedm, osm. Takže dva šest, osm. Nyní je potřeba vaše intuice ninji. Najdete... Jane, modrého ninju, na kolika lanech visí? Ten Jane, modré. Modrého ninju, na kolika? Ten modré s tím vyplázným jazykem. Aha, no tak ho musíš tady někde najít. Jeden. Ne, máš ho najít a na kolika lanech? Dva. Tak zkuste dát teda. Takže je to 2, 6, 8, 2. Tak schválně, Olíčku, ty to tam dej. Já nevím, kdo tam dám. Ukáž. No, dej dva. Takhle. A z jaký strany? No, tady doprostřed se to vždycky dává. Tady. Dva. Šest. Co tam bylo pak? Osm. Dva. A jsme tam. Pomalu to otevřeme. A otevírej, co tam je. Olíčku, vezmi si to, to je tvoje. Jo, Olíček má Lego autíčka. Dobrý? Líbí se ti to? Mám dinosaurus. Jaký máš plyšáka? Tak, a my jsme tady nahoře, to jsem ráda, protože kdybychom byli dole, to by tam všichni na nás koukali. To by nebylo dobré. Tak, a doleva. A jdem se podívat. Nemám rohové. Jo, no. No, ale dobrý balkón. Já se zabírám místo ve stínu. Já vás vidím. A pálí. Pálí, protože na Natálku tu tě hrozný teplíčko. Tam je stín. Počkej, ta Olíček nás chce zavřít. Tak pojďte si pro kufry ještě. Ty je dobrý. Jo, tady nahoře je to taky světýlko. Já to když jsem už bál, tak tam má světýlko. Tak a podívejte se, a tohle všechno je naše. Tamhle nahoře je náš pokoj. Tak jdeme, Natálko. Jdem si to tady prohlídnout, tak pojď. No, kdy tam jsme jenomhle byli, Natálko, ty si to nepamatuješ. No, jdem se tam podívat, určitě. Ten ne, Natálko, ten baton. Jdu se podívat. Tam. Koukej, ty máš toho zeleného, ale oni mají ještě holčičího. Chceš? Chceš toho zeleného? A Olíček bude mít tam toho druhého. Vyměníte si ho? A může mi klučičů to nevadí. Ale co je tohle? A ty ta šuky je ten šuda? A ty to máš ještě ne, myslím, že tam toho. Jo, to by to bylo. To bylo jasný, že ho bude chtít? No, co máš?
Tak jako to kupuješ potom. Ne, chci to koupit teďko. Svítí? Ne, chytá to prostě. Tak pojďte. Jo. Kolik je tam těch kola? Spoustu. Mami, ona šoupli sáka krabičku a on říkal, že to jsi ty. A na takovou kazi jsem se prase. Natálko, co jsi koupila? Máš holčičí? Vyměníš jí solíčkem za tamtu? Ne. Tam to dáš jemu a tuhle si necháš? No oba plišáky nebudeš mít. No to teda nebudeš. Ne, na co by ti byly dva? Jeden bude holka, jeden bude maničenka, jeden bude kluk. No to je jasný, že holka a kluk. Tak Natálko, jak projedeš? A teď nabouráš! Čau! Natálko! Tak pojď. Čau, ty jo, dobrý, zvládla jsi to pěkně. Až chci. Tak utíkaj na další. Jo, můžeš. Děkuji za peníze, jdem tu staštičky. Já tam čekám a ona je tady. Tady dinosaurika, potřebuji potřebu. Aha, já čekám, kdy tam budeš nahoře. A už je tady. Dobrý. Jo. Čau. Chceme se podívat na hrad? Jo. Tak pojď. Nejdouší.
To je taky jako hotel, Natálko, takže tam jsou taky pokoje. Každý tam to okruh je nějaký pokoj. Víš? Toto bylo jako první u Legolandu, tady tohleto, ten hotel. Co pak? Tak jdi, ty to zvládneš. Už nám to dá, hele. A ty tam jsou, ale i ten Toy Story tam je. To proč nám ho nedalo? Ha, máme. Ale to vysává, dívej. To je moje vysávač. Takový malinký. Je to vysaje. Ať to nespadne. To spadne teď, ano. Ne, to tam pošlo. A jak zavřel ten mrazek. Dobrý, tak já zkusím tady... Jich tam 10. Já zkusím toho, já jsem nějak na to. Máslíčka? Jo, mám, ale tady je máslíčka. Natálko, jsme na snídaní? Jo. Co jsi zdala dobrého? Slaninkovačka a rošad. Jo. Tak jdem, Natálko, do Legolandu. Yeah. Tak půjdeme hned sem, třeba někam. A tam už se čeká, vidíš to? Tam už se čeká. A tu horskou dráhu? Ne, tam nebude horská dráha, ale nevím, co tam je. Tak pojď. Zlatýho. Tak co? Mě tam to bylo krátký. To je chviličku, no. Co? Jo, minci. Tak a musíš točit. Hodně točí. Budeš do nekonečna točit? Už ti vypadla, já jsem si říkala. Tak nám ji ukáž. Ukáž? Jo, je tam ten robot. 10 centů tam máš vyražený. Tak jdem dál, pojďte, Natálko. Tak co, Natálko, bojíš se něčeho? Ne? Tady nejde, ale on jim... Končí teď s náma.
zahodíš a... Jo, tam je ta páčka. Jsou dobří támhleti, stejně jsou dobří, že jsou dva. Ale tam mám čtyři, jak jedou. Ja, ich glaube, die Anpuchsen wird nicht mehr. Aber ich werde es daher gleich mal testen. So, jetzt die anderen aussteigen dran an eurer Pistole. Und jetzt kommt das wieder drauf. Und dann noch mal. Ja, das haben wir noch. No, aby se děti nebály, tak je to pomalý. Zastavím to, zastavím to. Vyšeme. Natálko, lítáš balonem? Jo. Jo? Můžeš, Natálko, na co chceš? Vyber si, co se ti líbí a můžeš na to jít. Jo? Je to nějaký jídlo? To ne. On je jenom jako domeček a uvidíš, jestli tam něco mají. Ne. Nic tam nemají. Ani vevnitř tam nic nemají. Supermarket nic nemá. Už mají vyprodáno. Tak se jdi podívat třeba tady do toho, do farmy. Se slepičkou. Je, ale tady jdou otevírat okýnka. Podívej se, co tam je. Ovečka, co tam dál? Koník. A co je tam? Tam je Natálka. No to seš ty, tam je zrcadlo. Tak, co tam dál? Tady je prasátko. Nejde. Prasátko. Pejsek. Aha, čuplíky. Políček říká dobře. No jezdí, tak to zkus všechny. Prasátko. To je dobrý, pojď dovnitř. Já se tady, je to malinký. Jseš farmářka? Jo. Jo, můžeš jít. Hele, Natálka jde do sanitky. Tak pojď zachraňovat, Natálko. Pojď. Pojď dovnitř, tady, tady má, ano. Ajaj, Natálka jde zachraňovat. A musí dělat Zkus něco zmáčknout. Nic nejde, že by nám to houkalo. No jasný, jej, a už jede sanitka. Já se to vypínám. Nijak, musíš počkat. Počkej. Tak pojď. A jsou to hasiči? Nebo je to jenom nějaký domeček? Tak to sklouzni, to bude rychlost. Tak slez schodama. Už jdu, je, to je hezky. Je míčem. Máme tam dělat míčem. Aha. Natálko. Čau. Čau. Už jedem v autíčku. Jdu to rychle. To zrychlili oni před náma. Oni šlapou, šlapou. Počkejte, já se čekím. Jděte pomalej, pomalej. Tam se těží. Tam prší. Půjdem tam. Kam myslíš? Tady jak toto, jak cáká ta vodička dole? Jej.
ani ne, pak tam budeš čekat, teď pomalinko, v klidu. Kde budeš čekat? Hele. Hele, Natálko, dívej, tady je. Žirafka tam byla. Hele, teď se tady budeme dívat na Lego Duplo z vrchu. Tam by byli. Ano. Tady. So, nach 10 Minuten sollst du zurückkommen und dann liege ich wieder rein. After 10 minutes of call search, you come back and then I'll wait you go. Wie viele Minuten? 10. 10. 10 Minuten. 10 Minuten, yes. Vielen Dank. No, snaž se, Natálko. Yeah. Okay, what do you want? Here's the price. Medaille. Medaille. Natálko. Thank you. No problem. No, tady budou větší kousky, hele. Tady krásně, podívejte. Krásně zlato. Dalo. Vidíš to? Vidíš to tam? Taký bordel, tohle všechno zlato. No tak, chci si to taky vyzkoušet. Was hättest du gern? What do you want? Medaille. Gold medal? Medaille. Gold. Okay. This is for you. Thank you. Okay. Bye bye. No, tak mám komužit jít. Co, Natálko, co si vybereš? O, princeznovské šatičky. Natálko, tak stůj tady vedle mě. Jú, tak hezká taška. Tu bys mohla mít na gymnastiku, hele. Co? Tam je ty šaty nahoře, Natálko. Tady je ta horská dráha. Jo, a tady může jet ten vláček. Takže se musíš koukat, aby nejel. Už jede. Medaily. Hello.
Šura, den. Kde to je tady? Ukáž, kam to pojede. Držíš to na půl obráceně. Ne, ne, táta si dělá srandu. A kdy pojedeme? Za chviličku, až nastoupí všichni. Praha, Brno, Prčice. Tak si to říkám. Natálko, jedem! Express! To bude rychlost blesku! Rychlost blesku! Tunelem! Cestička. Cestička nebo čistička? Tady budem. To zvoní, aby lidi nemohli projít. Aby je vlak nezajel. A tady bude další, hele, přechod. Tady je další přechod. Tady je další přechod, zamávejte. Mávejte. Jo. Zamává se někdo? Horčička. Hier links kommt ihr auf der Reise durch den Lego Extreme Reichstab. Direkt neben der fast Linien-Unterwasserwelt von Niederland Atlantis aus Seelife geht's in die Abenteuerwelt Lego. Ty barátky jsou takový hezký, máme ty barátky. Jsou hezký. Tady je největší ten obchod, myslím. Shop City, to je ten největší. Jo, a tady je hlavní vstup. My jsme šli vzadu, tohle je hlavní vstup. Tam je hlavní vstup a tohle je největší obchod. Jo, ale tady ty lega, jak jsou pověšený, dívej, to je dobrý. Na ty půjdeme ještě na lodičky. Ne, tam jenom pluješ. Pak se na konci musíš nějak otočit. Ne, nemusíš se otáčet. Aha, tak to je dobrý. No a tam zase zpátku. On the 4D experience, Lego Ninjago the ride. You'll be fighting side by side with your Ninjago heroes. Using Jiu, viděli jste toto bombu. To bylo dobrý, to si nepamatuju. To je dobrý. Ale ještě jeden přechod. Zase, tady bude teď další přechod. To zase zvoní. Ale tady jsou ty autíčka, jak se jezdí, Oličku. Tam. To je Rámus, co? Hele, ty autíčka, to je dobrý. Dívej, to je dobrý. Jo, tady se můžeme podívat, hele, teďka jak jezděj. To je dobrý, ale ty Lego autíčka. A můžu tam jít taky. A to je pro větší, to je pro holíčka už. Tam může holíček. Jo, musíš takhle ukazovat rukou. Aha, jasný, kam jedeš. No, protože nemají blinkery. Jo, ale tady si můžeš jako natankovat. A zase jedeš. Pojedeme, tady je pak ta výrobna. Tady je výrobna.
A já myslím, jestli tady nebude nějaký okýnko, že se podíváme do té výrobny. Co? Není tam nějaký okýnko? Jo, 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 jsou tam okýnka. Tak sedíme. Tady uvidíš potom do té výrobny, tam půjdeme za chviličku taky. Sem půjdeme za chvíli. Jú, dívej, dívej, to je dobrý. Sem půjdeme za chvilku. No, na tohle ne teda, jako by se mnou takhle točili, tak to ne teda. Okay, já bych se taky poplula. To je Brutus, ale půjdeme se tam podívat. Jo, jestliž to bych nešlo. Tak, já myslím, že tady bude konec. Jo, tady jdeme už okolo hradu. Všimla jsi si těch oveček, ne? Čau. Tak nám něco pověz, Natálko. Líbí se ti v Legolandu? Jo. Jo, dobrý je to? Hotel. Co? Hotel se mi líbí. Hotel se ti líbí, Ninjago? Ale nelíbí se mi umyvadlo. Umyvadlo se ti nelíbí? Jo, to by se nelíbí, jak tam teče voda. Jo. Jdeme do fabriky, Natálko. Podívej se, jak se vyrábí Lego. No, když ti bylo 2,5 roku, to už si nepamatuješ. Tudy, pojďte. Natálko, Natálko, co jsi dostala? Lego kostičku. Lego fabrik. A teď do té fabriky půjdem, viď? Jo. Jste nehybej, zapravím všim. Aha, to je zapravím. Jo. Hele Natálko, dívej se tady. Tam dávají obličej. Dívej, Oličku, tam dávají obličej. A nevidím Oličku před tebe. Tak se koukejte takhle. Hele, ten má nějak skřivel. Jo, vidíš? 2022 kostičku. Tady má jenom děvčko. Tady mu dali ruce. Co mu dávají tady? Ručičku. Tady. Jo, ručičku. Tady ruku. Jo, tady už jednu ruku. Tady druhou ruku. Tady mu je tady dolů. Jsme tam dali co? Hlavu. To není hlava. Jo, tohle. Něco. Jo, tady už dali hlavu. Tady jsem dávaj. Aha. A jsou to znovu. Jsem dávaj. Jo. Thank you.
kola. Ty jsem viděla nějaký doukolo. No, můžeš, jestli se tady nějaký vybereš. No, a dej si to dovnitř. Tak a vyber ještě něco. Natálko, hele, tady je koní. Má sedlo? Má ten koník sedlo? Nemá, leď? Má? Jo, ten už má sedlo, dobrý. Má růžový. Hele, a co ten vozíček dole? To bude tak 20 euro. Ten modrý je ještě. Jo, mají modrou, světle modrou. Jo. Já se to jdu zkusit zvlášť. A nechceš tady tuhletu, ta je taková hezká. Jo, to já myslím, že jo, to už toho máš spoustu. A co ty, Olíčko, co jsi si vybral? Tak se ti ještě podívej. Olíček to má, no prdlej, tam nemá vůbec nic ještě. Tak a Natálko, teď ty. Ty budeš platit 1 euro. A Natálko, ty to tam dej. Čekaj, kolik bude platit Natálko? 10, 11 euro. Dobrý, no tak si to vezmi. Tady se nejezdí, tam nějaká pauzička, vidíš? To nemusíš, Olíčku, s ním kymácet. Tady to taky asi bouchá. Ne, hele, tady se hejbe ta chobotnice. Kde jsou? Tamhle, za náma, tamhle. Hele, tady jsou. Tamhle jsou. Natálko! Natálko, čau! Čekaj, a kde to bouchalo? Tady nebo ještě? Tady, tady? Ajaj. Tady, tady. Tady to bouchá? Myslím, že ano. Ajaj. Tak kde to bouchne? Je to tady nebo maleš? Tady? Asi tady? Tady? Jo, tam. Tamhle. A je dál. Jestli nás to bouchne. Už tohle dlouho nebouchlo tady. To co, vystříkne to nebo ne? No určitě, až tam bude Natálka, tak to... Ten pedy akorát tady teď.
Ahoj. Tady to dalo za náma. Dostáváme se do dopravy za spát. Musíš zvednout prutný, jako ne? Musíš se víc dát doleva. Jde víc doleva. Nabouráš. Tady víc doleva. Já tam mám plno. Stoj. Jak mám dát zpátečku? To nejde, no. Tak stoj. Tak bouchnem. Ne, nebouchnem. Zastavím to. No, tak bouchnem. Ale já to rozjedu. Počkej, a my tady předjedeme tyhle, tak to čekej. Aha, teď se musí nějak otrčet, chudák kluk. Stůj, Julíčku, nejezdí. Já nemůžu. Jsme předjeli, to nevadí. To nevadí. Jsme 20, takže bychom měli být před nima. A jo, takže a tamhle je jednička. A tam je co? Thank you. So, bitte bei der Haufen einfach rechts hintereinander einreiben. Ja, die ist schon gut. Das ist gut. Ich muss dann treffen, dass es noch. Čoje? Ne, fuj, teď v tom slad. Tam... Podle toho, jak budeš skákat, tak to bude hrát, Natálko. Pojď si skočit na nějakej. Pojď na jinej. Hlavně když pojedeme, viď? To už je hodin. Půjdeme na zvířátka. Teď jedeme! Ale tady je slon po levé straně, dívej se tady na levo. Yeah! Slon! A to je celý z Lega, Natálko. Hele, vodička! Ale on se jí hýbe. Natálko! Natálko! Další sloník! Ještě tady bude někde, myslím, tygr. Ale tady bude tyčko. Ne, tady je. Jo, hele, zebra, nějaký ještě další. Je, podívej, vylízá. A tady něco vylízalo, my jsme to neviděli, já jsem to neviděla. Teď jsou malý opičky. Je to ženský. Hele, pštros, tady po levé straně. A tady had. Aha, to ještě. Co to tady máme? Opice. Gorily. Jsou gorily. Hele, je, tam něco zajítělo. Je hrob. Tady. A tady už to bude konec za chvíli. Tam už jsme viděli pártu. Je, ještě víčata, hele, lezu, víčata má. A konec. No jo, to...
Deutsch, no. Was war das? Das zwei Bälle in einem Spiel und wir müssen beide drin bleiben, okay? Ja, das sind zwei Ballonen. Zwei Bälle müssen ja. Drin bleiben, genau so. Entweder von unten. Nebo buďte musí dělat. Jednu. Teď táta. Teď táta někde vzadu. Já jedna. Žena se srdíčkem, ale. Pět. Čtyři. Vezmi si tohle? Jo. A můžu ještě. Danke, dobrý ujku. No, jsem pokojená Natálka. Co? Co to máš? No, vedí, super. Tudy ještě ne, tamhle. Pojďte! Junge, bring uns einen Hupen rum! Hoch die Tassen, lass uns anstoßen auf reiche Leute! Arr, das war ein Raubzug! Die Taschen voll Gold, die Becher voll rum! Jeder, der Wirt, lass die Luft aus unseren Gläsern! Die Korken müssen knallen, wie eine Batterie auf Binsen! Pojď, Kabot. Táta po nás chce střílet. Vidíš, jo? Pojď, Natálko. Dívej, hele, jak jsem na ně připravený. Dívej, táta, ten bude mít, hele. Ajajaj, dívej, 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 tam co mokrý. To bylo dobré. Ajajajaj, hele, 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 tady jsou. Dívej. Čau. Čau. Á, ty jeden. Bye bye, bye bye. Ne, musíme jít tamhle dovnitř. Ale taková ta malá fronta, tak to je dobrý. Tak pojď. Běž. Oh!
Ty si ještě jednoho. Ty si dáš dva přece, Natálko. Ať nemusíme zase chodit. Dobré ráno. Co jsi zdala dobrýho? Klobánka a vajíčka. Dneska slaninu, ne? To je Natálky snídaně každý den, že jo? Jo. Natálko, byla jsi teď na tom? Jo. A jaký to bylo? Hrozný. Hrozný? Byla jsi celá mokrá? Jo, převlíkali jsme. A půjdeš ještě někdy na to? Ne. Ne? Ale zvládla jsi to, viď? Co? Haló? Dobrý? Jo. Tak jdem dál. Hele, teď seš tam, vidíš se sama. Je, ty seš tam úplně sama. Udělej něco rukama. A skákej třeba. A toč se. Počkejte dneska. Já vám dám, dneska budu mít nejvíc ze všech. Já. Koukej pořádně. Tak jeďte. Koukej se Natálku na svoje. Natálko, pozdě, jsem tě viděla.
Natálko, dáme do morského světa? Já. Tak pojď. Jo, můžeš to zkusit. Žralok. Aha. Jednička tam byla. Tam, jak stojí uprostřed, vidíš, je? Dva. Ale chci ještě jednou, aby Natálka měla taky ten medium. To je hezká. Nebo malý. Tak co? To jsi zvítala? Yeah. Jo. Líbí se ti koník? Stavění z lega. Jo, tady máš prostor, můžeš stavět. Tamhle bych šla ven, tamhle, nebo to je taky vevnitř furt. A tady je chladem. No. Jsi mou kic. Oličko, kic, pacta, ukáž. Ukáž. Já jsi dětský. Květina, či tak to je drzný. A tak máš ranouky. Teď pojď do toho malinkýho obchůdku, prvně kouknem a pak půjdem do toho velkého. Jo, tohle je jenom butik, hele, tam má jenom asi oblečení, tak se tam pojď podívat. Jo, oblečení. No, tak. Hello. Hele, tady má ručník. Je, tady ho má, vidíš to. Veselý velolíč. Ten je. Tak a jedeme do Legolandu. Ale Natálka, jak už jde sama. Vidíš jí? O, jak už jde sama, jak už natěšená, už utíká. Tak, co teda? To máš na spaní, to máš na očička. Jo. No, to chceš? Tak proto půjdem večír, jo?
pro papelář. Teď si dej vlásky, tak si jde na vlásky. Hledej vlásky, jaký chceš. Můžeš nějakýkoliv, hele, tady jich je. Jo, chceš, i tady jsou blondětý, hele. Nebo takovýhle, hele. Jedný. A co takovýhle dlouhý? Zkus. Tak jo. Jo, to můžou být. Přejelbu? To dáš, jo, můžeš jít jako, že potom, no. Ale tady jsou ještě taky nějaký vlásky, ještě tyhle, na takovýhle, jaký bys brala na tu hlavu. Vyber, musíš na tu hlavu dát nějaký a zkus. Jo, tak Natálko, co jsi koupila? Postavičky. Ale tady jsme nechali napsat, že tahle postavička jako Natálka. Natý, viď? Je tam Natý jako Natálka. Kterou máš další? Tak tady tuhle. Tady ta v tom pyžámku, to je ona? Jo. Jo, ta je jako v pyžámku, nebo ne? Ne. Teda je v pyžámku. Tahle je v pyžámku? Jo. A tahle ještě. A tahle ta má co? Máš v obráceně to tělíčko, tu hlavu. Takže mi to může dělat rychle. No, teď tak já mám takovou toč hlavičku. To jsi zdala s přilbou, tady tohodle. Ty jo, a to je všechno Natálka? Jo. Tak líbí se ti to? Jo. Jo, budeš si s tím doma hrát? Unsere Geschichte, der Kampf um die Krone von Barracuda. Yeah.
Co máme? Já tě vidím v tom skle, víš? Ty jo, tam něco stavěj. No, něco tam bude. Tam tancujou, vidíš to? Jsi je roztancovala. Jdeme dál. Pojď, budeme mačkat. Pojď, tady jsou páčky, honem. Utíkej tamhle k páčkám. Skválně, co budeš dělat páčkama. No. Kolem budeš jezdit. Tak jezdí kolem. Aha, jde to, viď? Autobus. A co stál? Že by jel něco jiného? Někdy se rozjede třeba něco jiného. Ale tam jede další autobus, vidíš jo? Autobus. Můžu na páčku? Jo, můžeš na páčku. Tak pojď, utíkej. Tak, a co dělá páčka? Tak ne. To nechceš? A můžu se to? Já nevím, chceš to? A můžu ty tři větší? Tak si vyber dvě, to bude lepší, pojď. Tak pojď, utíkej tam, kam chceš jít. Přiš až tam dozadu. Tady Natálko, tady má dozadu, nebo ty jsi, jo. No pojď. Tam. Tady. Čeká na mě. Takže to je tvoje. Vem to druhý, Natálko, vždycky druhý je lepší. Proč? Protože lidi to pro něho šalou. Tak pojď. Tak, a co byla ta druhá věc? Pití. Jo, ta flaštička. Ta byla tam někde, Natálko, tady vlevo. Pojď, tady. Tohle, to ne, tohle to. Oličko, ty jsi chtěl tohle? Ne? Tak chceš tuhle flaštičku? Jo? Dobře. Tak, Oličku, ty si ti taky vybere. Já budu být na ovládání. Tak se podívej, jestli tam někdo opravdu na ovládání. Že to jenom neděláš růčo. Co řekneš? Řekni dobré ráno. Dobré ráno. A dobrou chuť. Co jsem se koupila. Tak ukazuj. Natálka si koupila v Lego Fabrik, kde vyrábějí a ukazujou Lega. Tak si tam koupila různý zvířátka. Co jsi koupila? Ukaž. Aha. Koníka. Tady na to. Hele, a tohle je jako Lego Duplo, viď? No. Jste koupili jinde, ne? To bylo v tom druhým. Jo.
Aha. A co tam ještě máš ukáč? Koníčka. Koníčka. Ještě? Topatíky. No nějaký olvíčka. Lívčka. Balónek. Pejsek. Je, balónkovej pejsek, tak to je boží. Tady pak mám žirafku. Zebru. Zebru. Tady pak mám tu vozíček. Naložkou dráhu. Tak tohle boží, ukáž. Pak tady mám takovou kostičku. Kostičku, pan Duláčka v kostičce, to je skvělý, dál. Tady mám tady tohohle šlaška. Šaška, zkus říct hezky, šaška. Šaška. No vidíš, že ti to jde líp. A tady to je do... Slon. Slon. To je takhle... Já jsem si říkala, že to je nějaký zvláštní. Ukaž nám to. Já jsem se tím hrála. A jo, to je jako dortík? Jo. Aha. A ještě něco? Žalučka. Aha. A tady je malinká ovečka ještě. Delfínek. Má ovečka. A pak tady máme sluníčka. A tady ten delfínek. To je hezký. Sluníčka. Tak tohle jsi koupila, jste teda v té fabrice. A desky. A destičky. Tak nám ukáž další věci, co jsi koupila. Co jsi všechno koupila. Tak. Koupila jsi tady toho maskota, viď? Toho dráčka, holčičku. Já jsem říkala dinosaurík. No, ale to je dráček. Podívej, má tady takovýhle ten ocásek. To je přesně dráček. Dráčka? Tak, tenhle ten dráček druhý na tebe čekal v postýlce tady, viď? Že jo, Natálko? Čekal tady na tebe. To je kluk. To už tady měla. Připravenýho. Aha. Co dál? Tak. A tady máme olíčka. Olíčka pejska. To má za ty kačenky, viď, jak jste hráli tu hru, to taky bude ve videu. Co ty, ty jsi taky měla pak jednoho, viď, za tu hru. Zase tady tohodle za ty kačenky. To je koníček. Jo, to je, no, z unicorn, viď, to bude unicorn. A ještě další něco máš? No, pak jsem si ještě koupila tady nějaký vyšávání. Jo, tady to Lego, to je úplně super, to je, no, to tady zametá a jsou tam popelnice, takže budeš třídit odpad. Hele, bio, co tady? Tady je sklo asi a tady, já nevím, to je papír. Aha, jo, budeš třídit tady ty tři popelnice. To se budu učit. To je skvělý, to se mi strašně líbí. Dál. To jsem si vybrala. A flašku. Flašku Lego, to musí být. No je, to je dobrý, oni tam jsou takovýhle ksichtíky. A jo, dobrý. Teď si to takhle otevřu, teď si to zubala. A budeš pít. Já to teďka nebudu čumla, protože to je špinavý. To ještě musíme doma umýt. Tak, co to máme dalšího? Tady tak jak ještě Lego. Tak, a tohle jsi koupila, viď? Jsme prvně říkali, že si to nekoupíš a pak jsi si stejně koupila. A tam jsou sporty, různý sporty, tam jsou, že jo, kolečkový brusle, brusle na led, lyže. Dostaneš, no to je pohár, pohár. Je tam lední hokej, taky tady střílení. Aha, ještě tady taky nějaká přilba, hele, nějaká asi. Je, a tady potápění ještě. Jo, je to potápění, ne, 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 ne. Lyžování. To je na lyžování, jasně, já jsem to neviděla pořádně. Dobrý, a ještě něco? Ne. Ne, to už je všechno. Tak a ukážeme ještě, co má Olíček. To asi nevím. Tady mám tašku. Jo, ještě tašku přece, do gymnastiky tašku jsme koupili. Takovouhle sportovní, vytáhneš jí. Takováhle sportovní taštička, že jo? Takováhle sportovní taštička. Padá nám to. Taková. A tady je něco velič? Jo, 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 jsem si říkala, že tam musí být ještě tady tohle, abys to pak mohla pověsit si takhle přes rameno. No, abys to nemusela tahat, ale abys si to mohla pověsit a mohla si to mít přes to rameno. No, to je pěkná na gymnastiku. Dobrý, a teď si jdem podívat tady Olíčkovi. Ježiš, vytáhnem to. A Olíček si koupil takovýhle velký Lego. Takový nějaký tahač asi. Tahač. A je to na ovládání na mobil, takže on si už stáhl tu aplikaci a pak si to doma složí a bude ho ovládat mobilem. Tak, a ještě tam máme poslední. Pálka si koupila tady Lego panduláčka. Postavila se podle sebe, to si mohla postavit úplně podle sebe, taky v takovým jednom obchůdku.
Tak, ukáž to druhýho kloužou, tak dáme sem, zkusíme, jak se bude držet. To je taky Natálka, má takové vlnitý vlásky, tady je s přilbou, tak to asi nám jede někam na kolo. A ještě tam máme jednu poslední, a to je Natálka. A má tam napsáno... Naty. A má culíček, a Natálka nám taky nosí někdy culíček, takže Natálka si dala svoje vlásky, si dala... Takhle nosí culíček, z boku ukaž, také ze strany, aha, taky nosí culíček, viď, v Legolandu taky měla culíček. Takže tohle všechno jsou naše Natálky, že jo, s kudrnatýma vláskama, i takhle s culidou, culíčkem, a taky sportovní Natálka. A to si všechno postavila podle sebe, ty panduláčky, a koupila si každýho panduláčka, viď, jo. Jo, co? To bylo těžké. Jo, a dneska odjíždíme? Jo, čtvrtý den v Legolandu a už odjíždíme. Jo, jsem na tom nastavená. Ale jsem nastavená, prosím tě. Tak se tady s dětma rozloučíš. Řekneš jim ahoj, ahoj. A zase další ahoj, video. Ahoj.